Stejně jako na mnoha místech naší republiky v neděli 3. prosince se konalo zahájení adventu na Březnickém náměstí a v prostorách bývalé jezuitské koleje. Program na náměstí zahájila s měsící vánočních písní skupina V Originál. Zase rozkvetou okna jeský, děda mráz tam průdky kreslí, zase pojedeme na saních, parásník, zase vyběhneme na klouzač. Kouzačky vítr brousí, stříka stříbrné rázy, tam se červená tváří sníh, padá sníh, padá sníh, padá sníh. A já tu mísí, na mí mísí, sníh se kraje zápětí, kolik zvodu rozletí, nesmím se cít. Současně jste mohli navštívit vánoční kavárnu, jarmark a malé tržiště, které bylo v prostorách bývalé jezuitské koleje. Samozřejmě, že nechyběl ani dětský koutek, kde se zdobily vánoční perníčky. Ale zpět na náměstí, kde skupinu V Originál mezitím vystřídali žáci základní umělecké školy s fanfárou, oznamující chvíli, kdy se rozsvítí vánoční stromek. Než se k samotnému rozsvícení došlo, pronesl krátkou zdravici starosta města a ředitel základní školy. Přeji vám všem klidné, šťastné a veselé Vánoce a děkuji za pozornost. Za základní školu vám všem chci popřát veselé Vánoce, plné rodinné pohody a splněných přání. Potom pan farář požehnal adventnímu věnci a společně se starostou rozsvítili jeho první svíci. Následovalo odpočítávání a rozsvícení vánočního stromečku, který se opravdu povedl a je dominantnou celého krásně nasvíceného náměstí v Březnici. Posuďte sami. 1. Na náměstí poté pokračoval koncert skupiny V Originál, při kterém se lidé dobře bavili, popíjeli svařák a dokonce i tancovali. Zkrátka si užívali zahájení adventu v Březnici. Yeah.